Obsáhlá a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas Nevysvětlitelné záhady Osmá část Nutno přiznat, že je zarážející proud informací z úst dámy, která by jistě nedovedla rozeznat ventil odkladky. Bude to ještě více ohromující. Také Scotty, kterého Irvin zmínil, se přihlásil o slovo. S ním vedl Villiers následující rozhovor. Villiers V čem spočívali potíže? Irvin viděl problém v přídi vzducholodi. Scott Ano, zlobil nosný trám a stroj. Villiers To bych chtěl vědět přesněji. Mohl byste udat přesné místo? Jednotlivé zpěry jsme označili písmeny abecedy. Scott, Horní je O, a potom A, B, C a tak dále směrem dolů. Podívejte se na váš nákres. Byla to levá strana 5C. Při našem druhém letu jsme objevili vzpěru, která sice byla ještě celá, ale silně prohnutá. Velmi namáhala plášť. Virýrs. Jste si zcela jistý, že se vzpěra přece jen nezlomila a plášť neprorazila? Scott. Ne, opravdu nebyla zlomená, ale jen nalomená. Mohla vnější plášť protrhnout. Tato trhlina v plachtě na levé straně mohla způsobit nepřirozené přesunutí tlaku, které pak vedlo ke zřícení. Ale bylo tu ještě něco horšího, a sice příliš silný tlak na plynové nádrže a vítr, který na nás zle doléhal. Tento extrémní vnější tlak spolu s příliš slabými ventily, které zmiňoval i Irvin, vedl zřejmě k tomu, že plyn vyrval hlavní ventil a znítil se od plamene z výfuku motoru. Srovnání s analýzou soudní komise ukázalo, že všechny údaje, které Villiers obdržel během svých rozhovorů s mrtvými oběťmi R101, byly věcně stejně správné jako ty z prvního kontaktu, když se místo Konena Doyla objevil Irvin. Je jasné, že tento případ, který zdánlivě kontakty s oním světem pozdvihl z obskurního příšeří spiritistických sedánek na rovinu věcného dokazování, musel vyvolat četné protiargumenty. Letečtí experti se zakousli do detailů, které zdánlivě tak docela nesouhlasili, nebo označovali posádku vzducholodě, jež by se vědomně řídila do záhuby, za duševně chorou a odmítali takové výpovědi jako absurdní. Diskuze se přesouvala z tématu na téma a neutichla dodnes. Mnoho protiargumentů zbuzuje pochybnosti, jiné se zdají za vlasy přitažené. Zvláště námitka, že by přece důstojníci proti vlastnímu přesvědčení nesplnili příkaz sebevraždě, působí jako přitažená za vlasy. Něco takového je naopak pravidlem a nejen v diktaturách. K definitivnímu závěru se asi nikdy nedospěje. Přesto víc věcí mluví proti přirozenému vysvětlení než pro ně. A sice je nevysvětlitelné, že některé z osob účastnících se seancí neměly žádné odborné znalosti a že některé z výpovědí mohly pocházet pouze od Irvina, zvláště poukaz na uhlovodíkovou směs, která byla nejen nová, ale také tajná, stejně jako zvínka o až nepatrné vesnice severně od Bovo, která není na většině map vůbec zaznamenána a že Harry Price byl muž absolutně vyrovnaný a nebylo možné ho oklamat. Totež se dá říci i o médiu Eileen Garrettové. Tím se dostáváme k další zvláštnosti, kvůli které zde tento případ uvádíme. Je to přání paní Garetové nikoho ani sebe samu neklamat. Bylo u ní tak silné, že ku příkladu založila Newyorské parapsychologické združení, které nemilosrdně a s velkými odbornými znalostmi odhalovalo šarlatány a pomatence. Když Eileen Garetová ve věku 77 let v roce 1970 zemřela, věnovalý badatel a spisovatel Archie German, který se i hned poté, co aféra R101 vešla ve známo z věcí podrobně zabýval, celý sloupec v časopise Psychic News. Přitom se zmínil i o tomto případě. Napsal, že ho paní Garetová prosila, aby záležitost proskoumal tak důkladně, jak jen možno. Germanovými vlastními slovy. Stala se z toho velmi závažná záležitost, která si vyžádala 6 měsíců času. A přinesla 455 tiskových stran výsledků. Podnikli jsme dvě cesty do Francie, abychom v Bovo nalezli poslední svědky zřícení. Dotazovali jsme se odborníky na vzduchoplavbu, konalo se setkání s konstruktorem dýzlova motoru R101, kterého se účastnil i starý velmi zdatný pilot sesterské lodi R100. Opakovaně byli přizváni techničtí odborníci, zkoumány navigační mapy a také technické znalosti paní Garetové. Ty se rovnaly nule. Sotva věděla čím to, že dětský balónek létá. Brzy jsem se velmi dobře vyznal v astronomii, aerodynamice, geodézii a také v politických souvislostech a skandálním pozadí celé záležitosti. Je to právě technický aspekt tohoto případu, který ho činí jedinečným, tím myslím skutečně jedinečným. Podle mého názoru je absurdní domnívat se, že Eileen mohla získat své informace z pozemských pramenů. K tomuto názoru se v průběhu doby musela se skřípěním zubů připojit většina skeptiků. Mnozí z nich se obtížnému jinosvětnému aspektu vyhnuli útěkem do neméně sporné, Nicméně alespoň do tohoto světa náležící oblasti paranormální. Harry Price sám vyjádřil v dopisu Siru Johnu Simonovi, předsedovi soudní komise vyšetřující neštěstí R-101 mínění, že se možná nejedná o komunikaci s duchy posádky, nýbrž že paní Garetová měla nevysvětlitelným způsobem přístup k informacím, které jsou uloženy v prostoru a čase i když to nenapsal těmito slovy. To je rozhodující bod, který možná nikdy nepřekročíme. S trochou myšlenkové akrobacie si lze představit kombinaci paranormálních schopností, například telepatie a prekognice, která by mohla podle některých koncepcí nové fyziky, například Einstein-Rosenův most, koncept současnosti, ztráta kauzality, umožnit něco jako čerpání kosmického vědění. Tím by se zároveň integrovaly zvlášť rušivé případy reinkarnace do rámce teorií sice exotických, ale přece jen astrálních. Skutečně existují podrobně přeskoumané případy zpráv o znovuzrození, nejznámější je asi Bridy Murphy, Ruth Simonsová, které neotřesitelně zdorují obvyklým výkladům. Nepotřebujeme se tím podrobněji zabývat, protože případy, které je nutno brát vážně, mají vždy následující strukturu. Nějaká osoba si vzpomíná na dřívější život, na podrobnosti, které by jemu nebo jí měly být zcela cizí. Někdy dotyční začnou i plyně mluvit cizími jazyky, Nezřídka i takovými, které může určit a také jim rozumět jen několik málo odborníků. Když je tento dřívější život zkoumán, ukáže se, že výpovědi souhlasí a že dotyčné médium nemohlo nikde uváděné informace získat. Někdy reinkarnační zprávy zveřejní i skutečnosti dosud neznámé. Nepochopitelné. V každém případě existuje paralela mezi fenomény znovuzrození a zprávami z onoho světa, u níž můžeme astrální aspekt rovněž škrtnout. Nemožné informace se dostávají do lidského povědomí. O tom jsme už slyšeli. Nová je povaha této informace a její vitalita je jako by živá, hlásí se sama, ptá se a odpovídá. Nezdá se, že by se nám dostalo nějakého objasnění. Bizarní vědecké koncepce, komplikované jako přiznání daně z příjmu, hlasy z onoho světa, které možná pocházejí docela od jinut, přeskoumaná znovuzrození, která přesto nic nedokazují, jak se v tom má člověk ještě vyznat? Otevřeně řečeno nemůže. To bychom také chtěli příliš mnoho. Vždyť filozofové, myslitelé a badatelé všech směrů se už po tisíciletí bez úspěchu snaží odhalit závoj onoho světa. Takovou či žádost ani nepotřebujeme. Tato kniha nenabízí ani patent na řešení, ani závazná vysvětlení. Nabízí jenom stavební kameny nějaké větší skutečnosti, ve které má fantastické, Pečlivě odděleno od absurdního, své místo. Takový způsob nazírání klidně připouští víc než jeden výklad daného fenoménu. Proč také ne? Nebylo by to poprvé v dějinách lidského poznání. Zvláště v našich dnech existuje bohatý výběr, pokud se jedná o nepochopitelné dění subatomární oblasti. Jestli člověk zastává mínění, že v každé mikrosekundě vznikají nové vesmíry, nebo se cítí domáčněji ve vesmíru, který mizí, když se mu nevěnuje žádná pozornost, to je elementárním částicím materiálním vlnám poměrně lhostejné. Není to však jedno badatelům. Ačkoliv jsou tyto koncepce málo podobné legendární rovnici světa, Přece má každá z nich své zastánce, kteří přispívají k novým poznatkům. Einsteinovi se hnusil chaos a vyjádřil to slavnou větou. Bůh nehrá v kostky. Přírodní zákony a Niels Bohr by s tím nemohli souhlasit. Jak se zdá, vládne náhoda a ne superkauzalita, po které tak toužil Einstein. Nikdo nemůže říci, zda se náhoda jednou neukáže jako podřízený služebník jakéhosi metařádu Einsteinovského typu. Pak by měli pravdu oba, Einstein i Bohr. Řekli bychom, že onen svět zasluhuje stejné postavení jako všechny ostatní cíle lidského úsilí o poznání. Je jenom, jak jsme viděli, velmi obtížně uchopitelný – ještě klamavější než vákuová fluktuace nebo černé díry. Zemřelí se docela konkrétně ohlašují, vypadá to, že se znovu vracejí v potomcích. Nemálo takových případů obstojí i v průběžském kameni nejpřísnějších zkoumání. Ty zvlášť příznačné případy spolu s jejich zarážejícími podrobnostmi jsme poznali. Očividně něco dokazují. Otázkou jenom je, co. Na tomto místě se vyplatí upřít pozornost na fenomén, který tuto problematiku ukazuje zvláště zřetelně. Jedná se o parádní případ ze zásob ezoteriky, který byl dosud pojednán především na její úrovni. Takzvané seriózní zkoumání onoho světa tento případ nejednou ignorovalo, jak by řekl Karel Valentín. To je politování hodné neboť souvislosti s ním spojené jsou obrovské. Kromě toho nabízí dobré základy pro věcnou analýzu, o kterou se chceme pokusit, protože, pokud vím, v této formě nebyla dosud uskutečněna. Vstupme tedy do spojení se sdílným, dobře informovaným čímsi z onoho světa. Nebo čerpejme z pramené univerzálních znalostí podobajících se kosmickému počítači každý podle svého gusta. Knihy od nikud. Jednoho večera v září 1963 učinila Jane Robertsová z Elmiry v americkém státě New York z nenadání zkušenost, kterou můžeme nazvat mimosmyslovou a která nejenže změnila celý její život, ale také konfrontovala svět s jedním z nejpodivnějších fenoménů po večeři se tato mladá básnička posadila v pokoji ke stolu, aby pracovala na svých básních. Při kávě a cigaretě si udělala pohodlí. Vedle ní na modé dece dřímal rodinný kocour Willy. Chvíle uvolnění, která nenaznačovala žádnou dramatickou změnu. A náhle Jane přímo zavalily představy, které pro ní byly nové a cizí. Zdálo se jí, že její mozek se proměnil v přijímací stanici dosud nepoznaných myšlenek, které do něj proudily prudce jako rozvodněná bystřina. Ztratila kontrolu nad svým duchem i tělem. Seděla z tuhle zpříjmená, zatímco její lebka vibrovala bouří neznámých dojmů a pocitů a její ruka nepřetržitě psala, vedena nějakou cizí vůlí. Bez předchozího varování se Jane ocitla ve stavu, který lze srovnat s drogovým výletem. Připadalo jí, že je na několika místech současně, pronikala hmotnými předměty až do vesmíru a měla velice silný pocit, že do každé buňky jejího těla vrůstá úžasné poznání. Pak se vybrující spojení s jinou rovinou bytí, jak to burcující zjevení Jane vnímala, zase přerušilo. Když se jí vrátilo vědomí a stala se zase sama sebou, objevila svůj vlastní rukopis. Zápisky měly dokonce nadpis. Ten zněl. Fyzický vesmír jako myšlenková konstrukce. Tato událost na ní učinila takový dojem, že se rozhodla o tom napsat knihu. O té zde ale nemluvíme. Ačkoliv ani ona, ani její muž Rob neměli ponětí o spiritismu, začali na základě Janina podivného zážitku v tomto směru nezávazně experimentovat. Nejdříve to bylo s nám už známým pekénkem Oja, které mohou snadno používat i amatéři. Pekénko skutečně začalo hláskovat poselství. Ohlásila se jakási osobnost z onoho světa, která udala své jméno jako set. Na úvod to, co začíná jako jedna ze starých známých okultních zpráv, naroste do dimenzí, které mohou trvale rozšířit naše představy o prostoru a čase, o tomto, o onom světě. Jen trpělivost. Mezi Jane a Setem se brzy vytvořilo tak pevné spojení, že bylo možné prkénko opustit. Toto spojení udržovali po velmi dlouhou dobu. Mladá žena a její astrální partner vedli dlouhé rozpravy, zatímco Jane byla v tranzu, který se automaticky dostavoval při začátku kontaktu. Vedli spolu dlouhé rozpravy, při kterých bylo předáno obrovské množství informací z onoho světa. Jane Robertsová se nejprve domnívala, že pramenem těchto procesů není nějaké hmotné cosi, nýbež její vlastní podvědomí. Ta myšlenka se sama nabízela, ale při dalším pokračování událostí bylo stále těžší se jí držet. Zmíněný set vysvětlil, že Janein rukopis fyzický vesmír jako myšlenková konstrukce byl prvním pokusem o kontakt a začal diktovat další informace vznikl z toho souvislý rukopis o více než šesti tisíci stranách storopisu. Kniha od Nikud. Další pak následovali. Jako tzv. setův materiál stoupili do ezoteriky. Tyto podivuhodné zápisy však zasluhují větší pozornost, protože se zabývají hmotou a energií, prostorem a časem, skutečností a kauzalitou, strukturou lidské duše, kosmogonií, pravděpodobností, pojmem Boha, reinkarnací a dalšími tématy, o kterých při seancích obvykle není slyšet a už vůbec ne ve formě souvislého obrazu světa. Právě ten totiž se tu v materiál obsahuje. Komplexní, věcně konkrétní a fascinující obraz světa, který se nezhroutí ani na průbířském kameni vědy. Čím více začala setova vysvětlení překračovat její vlastní znalosti, ba nakonec dosahovat světlých výšin abstrakce, tím jistější si Jane byla, že je skutečně příjemkyní a ne původkyní tohoto nepochopitelného proudu informací. S tím brzy budeme nuceni souhlasit i my. Vyvolává to otázku, o co se tu ve skutečnosti může jednat. Pro Jane Robertsovou představuje set energetické osobnostní jádro, které již není soustředěno ve fyzické formě. S tím mnoho nepořídíme. Možná, že se to vy vlastní výpovědi o sobě a o jeho cílech nám pomohou více. Jsem stejně málo produktem podvědomí Ruburt, tak nazýval Seth Jane Robertsovou, jako je ona produktem mého podvědomí. Také nejsem nějaká sekundární osobnost. Ruburt má dosti neobvyklou schopnost, která umožňuje naši komunikaci. V mé duši existuje něco, co lze označit jako transparentní, dimenzionální výběžek, který působí téměř jako otevřené okno. Je to multidimenzionální otvor, kterým mohou být vnímány jiné reality, například vaše. Fyzické smysly brání většině z nás, abyste byli schopni přijímat tyto otevřené kanály, které umožňují vstup do vašeho prostoru času skrze psychologické výběžky, jaký má ruburt. Jsem bez prostoru a času, moje bytost je multidimenzionální tak, jak tomu ve své trojrozměrné formě nemůžete rozumět. Set, který k vám mluví, je jen částí většího celku, je to součást celkové bytosti, kterou vám nemohu vylíčit. Nemám fyzické tělo a přesto napíšu knihu. Nakonec jich bylo několik. Prostřednictvím rubord. V ní vám předám znalosti o vás, o světě a o vesmíru. Dozvíte se, že neexistuje minulost, přítomnost a budoucnost. Řeknu vám, co je smrt a co po ní přijde. Chci vám poskytnout nový obraz fyzické skutečnosti, povahy hmoty a podstaty ducha a vědomí. Bude tam kapitola o pravděpodobných bozích a pravděpodobných systémech skutečnosti. Bude tam závěrečná kapitola, ve které vyzvu čtenáře, aby si uvědomili skutečnost, ve které existuji já, i svou vlastní vnitřní skutečnost. To je tedy plán mé knihy. Budu ji diktovat v průběhu našich sezení. Toto je název naší knihy. Rozhovory se Setem. O věčné platnosti ducha. No ano. Kniha byla napsána a pod uvedeným názvem publikována. Lze ji označit za světový bestseller, což samo o sobě nemusí nic znamenat. V uplynulých desetiletích se setův materiál, který se rozrostl na čtyři obsáhlé knihy a nepřehlednou záplavu dalších publikací, stal základem ezoterického vědění, vyznáním víry pro ezoteriky, okultisty Parapsychologii speciálních směrů. Rozhodující otázka ale zní, je to něco víc? Zcela jistě máme před sebou neobvykle vydatný zdroj myšlenek obytí, hmotě, prostoru a čase, skutečnosti, náboženstvích, snech, duších, jiných rovinách a dimenzích vědomí a mnoha dalších oblastech, které zajímají filozofy a badatele odedávna. Proto ještě jednou. Odkud toto vědění pochází? I Jane Robertsové činilo největší potíže přijmout to, co je na celé události neuvěřitelné. Nebyla si nikdy zcela jistá, zda set přece jen není odštěpená částí samotné, ačkoliv si nedovedla představit, jak by se do jejího podvědomí dostal tento ohromný poklad vědění. Několikrát si nechala vyšetřit lékaři a psychologi, kteří potvrdili její naprosté duševní i tělesné zdraví. Parapsychologi konané testy telepatie a jasnovidnosti ukázali mimořádné nadání MSV, což je tedy mimo smyslové vnímání, což nikdy nedokazuje ani nevyvrací, protože set o takovém nadání Jane neboli také Ruburt mluvil. Také ze zvoleného jména Set se nedá odvodit žádné spojení s minulostí nebo zázemím James Robertsové. Ve starém Egyptě byl bůh Set kosmickou mocí temnoty a ničení. Genesis zná Seta jako jednoho ze synů Adamových, jehož pokolení bůh ustavil jako náhradu za zavražděného Ábela. V Gnózi potkáváme Seta jako jednoho ze sedmi archontů, Sedmi mocností tvořících svět, přesněji řečeno andělů, kteří představují poslední a nejnižší odlesk božství. Jedna z raných se se označovala jako setovci. Nic z toho nemělo pro básnířku Jane Robertsovou žádný význam. To, jak set sám sebe představuje, když to projednou vezmeme za bernou minci, je mysticky neurčité, Což v zásadě nemusí mluvit proti tomu. Mnoho z konceptů, kterými se dnes věda, zvláště fyzika, snaží popsat svět, ve kterém žijeme, není o nic předmětnějších. Tím jsme se dostali k bodu, jehož se můžeme konkrétně zachytit, abychom do setových materiálů vnesli trochu světla. Tím bodem je setovo dílo. Rozsáhlé až dost. Necháme stranou hypotézy, které chtějí vše vyvrátit a které ku podivu téměř všechny pocházejí z oblasti duchovních věd, včetně psychologie a psychiatrie. Přírodovědci se s tím vůbec nezahazovali, což je škoda, jak se ještě ukáže. Všechna tato vysvětlení se snaží označit jako jediný pramen setových poselství Jane Robertsovou. Tuto možnost jsme hned od začátku připustili a nebudeme se jí tady ještě jednou dlouze a ze široka zabývat. Dokázat se tato teorie totiž také nedá. Podnětnější je opačný postup. Mohli by odborníci v setových materiálech objasnit výpovědi, z kterých lze vyvodit nějaké zvláštní vědění? K tomu říká americký profesor Raymond Van Over z New Yorkské Columbia University – na mě osobně učinilo dojem setovo pojednání tématu projekce fragmentů osobnosti, jež zřetelně navazuje na tradici dvojníků, která je německého a slovanského původu. Idea jako skutečnost je koncept, který lze po staletí sledovat od Platona až k filozofům našich dnů. V setových materiálech jsou podněty, jejíž obsahy jsou tak významné, že zaslouží naší plnou pozornost. Tak například zmiňuje existenci symbolických figur, které se v lidském vědomí stávají identifikovatelnými postavami a umožňují lepší výměnu zkušeností. To výrazně připomíná v nevědomí zabydlené archetypy, které postuloval švýcarský psychoanalytik Karl Gustav Jung. Najdou se i další podobná stanoviska. Uspokojí jen z části, protože text spíše interpretují, i když jej tím zároveň osvětlují. Větší zkušenosti lze možná dosáhnout v rovině, která připouští méně výkladů, v rovině přírodních věd. Když obsáhlé setovy materiály sledujeme z tohoto hlediska, narážíme vždy znovu na zcela precizní výpovědi, které si lajkovi řeknou málo, ale fyzik nad nimi i hned zbystří pozornost. Setová, mimochodem vyslovená zmínka, že i neživé věci, jako jsou hřebíky nebo kameny, mají paměť, bude většině lidí připadat jako podobenství. My si ale pamatujeme, že v jedné z předchozích kapitol se mluvilo o schopnostech zvláště nadaných osob přijímat paměťové obsahy z mrtvých věcí. A tato informace je jen malý drobeček s největší ochotou poskytoval podivuhodný set informace, které nejen reflektují nejnovější poznatky teoretické fyziky, ale často je dokonce názorně vysvětlují, pokud je to vůbec možné, způsobem, který by byl žádoucí i v odborných knihách. Inu tvrdit se dá lecos. Proto jsem vybral ze setových materiálů některá zvláště příhodná místa, a porovnávám tyto citáty s odpovídajícími fyzikálními poznatky, které lze nalézt v každé odborné publikaci. Podobnost je zarážející, jak často museli přiznat i vědci. Set. Z různých možných způsobů konání zvolíte jeden. Ta ostatní pravděpodobná konání zůstávají ale stejně platná. Vy však můžete nahlédnout do jiných pravděpodobných skutečností a pocítit ozvěnu možných konání. Existují tedy pravděpodobné země. Vy existujete uprostřed pravděpodobného systému reality pravděpodobných světů. Z knihy Mnohonásobné světy, Objevy kvantové fyziky od Paula Davise. Ani Everett, duchovní otec mnohonásobnosti světů jako výkladu kvantové fyziky, se nemohl vyhnout schopnosti vln interferovat a tomu, že se kvantově mechanické stavy dají chápat jako interference jiných stavů, to jsou nepřekonatelné základy kvantové teorie. Everett proto tyto principy také neodmítá, ale naopak z nich vyvozuje logický důsledek. Je-li vlnám podobný interference reálná a z toho on vychází, pak je reálný i hyperprostor. Pro Evereta nejsou všechny ostatní světy pouhými možnostmi, které nebyly uskutečněny, protože podlehly v boji o viditelnou skutečnost. Vidí tyto jiné světy jako stejně reálné, jako svět, ve kterém žijeme, Již jsou mnohonásobnými světy. Pak ale z toho vyplývá, že už nežijeme v jednom zvláštním světě tohoto hyperprostoru, pak je sám tento hyperprostor naší vlastí, což představuje další důkaz fantastické povahy všeobytí. To je poznámka autora. Set Povaze hmoty se špatně rozumí. Vnímáte-li v určitém stádiu, atomy a molekuly jsou přítomny jen v určitých stádiích. Jejich aktivitu lze pozorovat jen v rámci určitého prostoru. Ona větší realita atomu za hranicemi pozorování vám zcela uniká. Atom fluktuuje v rytmu, který lze vypočítat. Vědci si jen málo uvědomují mezery v životě atomu, v kterých je nepřítomen. Z přednášky: Kvantová teorie ve science fiction přednesené doktorem Petrem Schatzschneiderem na Technické univerzitě ve Vídni. Představa, zvaná kodaňský výklad, kterou vytvořil Niels Bohr se spolupracovníky, říká ve své podstatě následující. Nějaký fyzikální objekt, například světlo nebo elektron, není zprvu popsatelný makroskopickými měřitelnými veličinami. Existuje pouze v hyperprostoru, který je pro pozorovatele nepřístupný. Měření znamená zásah do systému, útvar v hyperprostoru vstoupí do interakce s měřícím přístrojem, například způsobí chemickou reakci bromidu stříbra na fotografické desce a sám je působením měřícího přístroje změněn. Výsledek měření je interpretován jako projekce. Jako jakýsi stín, který útvar v hyperprostoru vrhá na stěnu. Můžeme stěnu měnit, to odpovídá rozmanitým experimentům, které si lze vymyslet, a pak se změní i stín. Jednou se jeví jako vlna, jindy jako částice. Fyzikální objekt sám o sobě není ani vlna, ani částice, ale teprve v procesu měření takto existuje. Set. Tyto body nejsou jako takové rozpoznány, patří ale do sféry, kterou nazýváme dvojitá realita, a obsahují velký potenciál energie. Jsou to výběžky a dodávají velkou část tvůrčích energií, které působí, že tvoření je kontinuální. Váš prostor je naplněn těmito body představují nakupení stopčisté energie a jsou nepatrnější než všechny elementární částice. V sousedství těchto bodů dochází ke kolísání fyzikálních zákonů. Nejsou viditelné, dají se ale matematicky odvodit a působí jako intenzivní energie. Jejich výkyvy souvisí s podstatou času i jsou to neviditelné centrály energie – z tohoto přediva elektromagnetických jednotek jsou vytvořeny elementární částice fyzické hmoty. Z odborné literatury. V oblasti GIFI, což je jedna na minus 43 sekundu, je prostor čas kvantován a struktura prostoru je pěnivě granulovaná. Vládnou fluktuace, výrony, energie, otvory a chaos – Neustále si vypůjčují v Heisenbergově bance a vedou k procesům, které jsou označovány jako virtuální vznik částic, respektive vakuová fluktuace. Kdyby bylo možné z vakua čerpat, byla by k dispozici energie bez hranic, při zhroucení úrovně by mohl vesmír dokonce explodovat. Tak, po tomto soustu se člověk musí nejdříve nadechnout. Těžko se tráví a na poprvé mu lze stěží porozumět. Také uvedená srovnání nejsou zcela průkazná. Jsou možná i jiná vysvětlení. Hodnota některých srovnání může být posouzena jen fyziky, a i oni mohou mít a také mají různá mínění. Všechno přiznáváme. I to, že výběr je individuální. Nejsou to žádné důkazy, ale indicie. O víc zde také nejde, jak už jsme několikrát zdůraznili. Není samozřejmě možné s jistotou zjistit, zda onen multidimenzionální set existuje v hyperprostoru, na onom světě nebo v duchu Jane Robertsové. Víme už ale, že tyto informace existují. V žádném případě nejsou podobné zprávám z onoho světa, které jsou na denním pořádku spiritismu a málo se podobají popisům krajů onoho světa, které jsou obvyklé. Tak prosté věci nejsou. Mnohé ze setových výpovědí mají jednoznačně přírodovědecké obsahy, které mají se známými okultně naivními obrazy světa tak málo společného, jako teorie dutého světa s novými sjednocenými teoriemi moderní kosmogonie. I kdybychom nechtěli ve všech bodech souhlasit se srovnáním setových informací a teoretické fyziky, musíme přiznat alespoň jedno. Nemohou pocházet z osobních znalostí básnířky Jane Robertsové. Tato možnost musela být už před lety vyloučena. Rozhovory se setem a následující díla zůstávají knihami odkudci. Tím se dostáváme zase na začátek, a ani o krok jsme se nepřiblížili odpovědi na otázku po onom světě. Jenom kolem ní kroužíme. Stále se ještě jako rovnocená alternativa k tezi o pravých zprávách z onoho světa nabízí představa napojení na něco jako univerzální vědění. Oba způsoby nazíjání mají své výhody. Proto budeme i nadále postupovat metodicky a budeme se vracet k představě onoho světa. Neméně fascinujícího konceptu kosmického vědění, které se vyskytuje v moderní přírodovědě, stejně jako v prastarých učeních a mýtech, jsme se již dotkli a později k němu také ještě se vrátíme. Zdá se, že věcné posouzení problematiky onoho světa naráží na nepřekonatelné potíže. Všechno, co bylo dosud uvedeno, Joan Norkotovou počínaje a setem konče, může a také nemusí dokazovat život po smrti. Jedno východisko možného dokazování nebylo dosud uvedeno. Bádání o onom světě prováděná ve 20. století. To má svůj dobrý důvod. Nejprve bylo třeba ukázat, jak zrádná je půda, po níž se i věcná a přísně vědecká analýza musí pohybovat. Tato půda se automaticky nespevní, ani když věc vezmou do ruky odborníci. Zkoumá se smrt a onen svět. Američané, kteří jsou známí svými svěžími a často velmi pregnantními průpovídkami, razí větu: Existuje život před smrtí? Tento černý vtip není zase tak absurdní, když pozorujeme svět, ve kterém se protloukáme svým životem a přesto je to jen morbidní slovní hříčka. Všechno však krouží kolem otázky, co bude potom. Narodit se je zločin, říká další úsloví, protože je to na smrti. To víme od doby, kdy se člověk stal člověkem. Stejně dlouho se lidé snaží najít východisko z tohoto dilematu, které bylo v našem století pod nukleárním Damoklovým mečem rozšířeno o tísnivou možnost zániku druhu. Někteří mluví o pravděpodobnosti. Bezvýchodnost na druhou. Víra v další život nabízí oporu, kterou zatím vědecké zkoumání onoho světa zůstává dlužno. A nebo snad ne? Už po staletí jsou sice známy nesčetné zprávy o kontaktech se zemřelými, o cestách na onen svět, o materializacích a tak dále a tak dále, ale ty se dají vysvětlit i bez onoho světa, i kdybychom nepochybovali o jejich obsahu. Někdy k vysvětlení stačí psychologické faktory, Jindy by se museli zapojit parafenomény, jako jsou telepatie, psychokinéze, prekognice a tak dále, které jsou sice také fantastické, nicméně přebývají v tomto světě. Touto cestou poznání jsme kráčeli. I ty případy, které tímto způsobem nelze vysvětlit, zevrubně jsme se s nimi seznámili, vedou tím či oním způsobem do slepé uličky – Někteří badatelé se domnívají, že nalezli východisko z tohoto dilematu. Nejznámější z nich byl Mudr Raymond Moody, zkoumal více než 150 případů zážitků smrti a zkušeností z onoho světa a podařilo se mu přitom objevit společné rysy, které, jak se zdá, dovolují věcné závěry. Když metodicky zkoumáme průběh umírání, ukáže se, že zřejmě všichni lidé tento obávaný proces prožívají stejným způsobem. Doktor Moody tento proces rekonstruuje přibližně takto. Člověk umírá. Zatímco jeho tělesné útrapy se blíží vrcholu, slyší, jak ho lékař prohlašuje za mrtvého. Náhle slyší nepříjemný hluk, pronikavé zvonění nebo hučení, a zároveň má pocit, že se velmi rychle pohybuje dlouhým temným tunelem. Pak se náhle nalézá mimo své tělo a stále ještě je ve stejném prostředí jako dřív. Jako pozorovatel teď hledí z určité vzdálenosti na své vlastní tělo. Nejdříve je drásán silnými pocity, ale stále více si zvyká na svůj podivný stav. Jak zjistí, má jakousi strukturu, která se nejsnáze dá popsat jako netělesné tělo. Začínají na něj útočit další dojmy. K umírajícímu se přibližují jiné bytosti stejného druhu, jako je teď on, aby ho pozdravili a podpořili. Poznává zemřelé příbuzné, přátele, milované lidi a také neznámou zářící bytost, která vyzařuje lásku a teplo, jaké ještě nezažil a ani si ho nedovedl představit. Světelná bytost ho beze slov vyzývá, aby se zahleděl na celek svého života a zhodnotil ho. Při tomu mu pomáhá tím, že nechá rychlostí myšlenky plynout kolem panorama nejdůležitějších životních situací umírajícího. Pak dochází k dramatické změně. Dotyčný se blíží k jisté závoře nebo hranici, která to víc přesně, představuje dělící čáru mezi životem pozemským a životem následujícím. Tento okamžik, který je prožíván jako děsivý, může přijít dříve nebo později, podle toho, jak dlouho trvá tak, která klinická smrt, nebo může přijít velmi brzy, když se jí člověk jen přiblížil. V každém případě není v tomto okamžiku na představě návratu do života nic pozitivního. Umírající se brání, chtějí na druhou stranu ke světlu, teplu a útočišti, kde na něj čekají šťastné bytosti, aby ho přivítali. Marně. I když se umírající obává návratu jako cesty zpět do tupé noční můry, uznává, že okamžik jeho smrti ještě nepřišel. Přes vnitřní odpor se znovu spojí se svým hmotným tělem. Při pozdějších pokusech o sdělení zážitku jiným lidem vznikají velké problémy. Člověk nenachází lidská slova, která by mohla popsat, co ho potkalo. Když se o to pokusí, naráží na odpor nebo výsměch. Zcela jistě však zkušenost smrti zanechává ve všech dotázaných hluboké stopy už navždy ztrácejí jakýkoliv strach ze smrti. Často se dokonce objevuje touha po smrti. Osoby, které se vrátily, téměř vždy vedou od této události vědomí, vyrovnaný život, plný klidu a zahloubanosti. Ať už předtím žili jakkoliv. Zmizela každá pochybnost o možnosti života po smrti. Tito lidé na základě osobní zkušenosti považují nesmrtelnost za skutečnost a občasňující. Vědci, jako je doktor Moody, zkoumali začátek umírání a události v oblasti na okraji onoho světa s absolutní věcností a jednoznačně zjistili výše uvedené společenské rysy těchto jevů. I když ne každý dotazovaný prožil přesně stejný postup. Tím se vynožuje poslední otázka. Můžeme zde mluvit o důkazu nesmrtelnosti? Bohužel ne, i kdybychom chtěli. Skutečnost, že v bezprostřední blízkosti smrti probíhá u všech lidí stejný mechanismus poskytující útěchu, dokazuje věčný život stejně málo, jako nemusí hlasy Konfúcia nebo kapitána R101 nutně pocházet z onoho světa. V případě bádání o onom světě, které vede doktor Moody, a i jiní, by dokonce vnitrosvětské vysvětlení bylo daleko snažší, než například u R101 nebo u křížové korespondence. V průběhu evoluce Homo sapiens trvající miliony let bylo v našich tělech akumulováno množství genetických programů všeho druhu, z nich jsme dosud objevili jen velmi malé procento, a ani u nich nevíme, jak vlastně fungují. Dobrým příkladem je hemostáza, která udržuje poměrně stabilně naši tělesnou teplotu a řídí biochemické procesy a různé funkční pochody našeho organismu. V každém případě se matka příroda rozmanitým způsobem postarala, aby její chráněnci byli vyzbrojeni pro nejrůznější ošklivé zkušenosti. Pomysleme na tzv. endorfíny, endogenní morfíny, což jsou v těle obsažené látky potlačující bolest, které se aktivují v určitých situacích bez našeho přispění, ale k našemu prospěchu. Hodina smrti je jistě okamžikem, ve kterém naléhavě potřebujeme každou myslitelnou pomoc. Možná, že i na to existuje genetický program, který se probouzí k životu v této chvíli největšího strachu, a ulehčuje to, co je neodvratné. Je-li tomu tak, pak tento program funguje vynikajícím způsobem. To ukazují uvedené zprávy. Pro tuto tezi by hovořila okolnost, že jednotlivé fáze procesu vykazují jednoznačně osobně zabarvené rysy. Například světlá postava stělesňuje vždy nepochybně nějaké vyšší cosy, které je spojeno s osobním zázemím, náboženstvím nebo zvláštními očekávání umírajícího. Primárně tedy pochází z jeho vlastního ducha. Ale ani to nic nedokazuje. Stejně dobře by přechod na onen svět mohl probíhat způsobem, který je šit na míru každého jednotlivého člověka. Dostal se zkoumání onoho světa do stejně slepé uličky, ve které se nachází spiritismus a okultismus. V prvním okamžiku to tak vypadá. Hromadná zkoumání, jako jsou ta uvedená, mají svou hodnotu pro pořádajícího badatelského ducha, nemohou však uspokojit lidskou touhu po nesmrtelnosti. Jedinou vědecky jistou skutečností v souvislosti s cestou všeho těla je poznatek, že nic se nemůže ztratit. Vědomí, že se člověk po smrti rozplývá jako nestrukturované tepelné záření ve vesmíru, dokud ten ve vzdálené budoucnosti nezanikne, však poskytuje malou útěchu. To, co si přejeme a co bychom rádi nezvratně dokázali, je nesmrtelnost duše. Nebo věčné setrvání struktury osobnosti, abychom to vyjádřili moderněji. A zdá se, že právě důkaz proto vědci nalezli.